No. Kroši, vole. Kroši. Jak to jde na jedno, co? A je. A vdechni to. Jak se prosvítilo. Ještě raz. Ten se dusí, vole. To vole, jak se na něho. Jak to říct? Ještě raz. Za chvíl se ta helma naplní blítkama. Mohl bych si taky počít tu helmu? To je speciální helma, vole. Jo, na to tady jí, to je vole těsi. No to je se hulí a zrací, jo. Je, bych to, bychom tam vyvětali nějakou dírku, co? Na pouky, no. Počkej, zvýšíme úroveň, jak jde sem kavice rojku. Tak si to nechutnej, jo.